Hodnotím Fna v postavy a mám tady specialistu Lukyho. Ano, já mega hraju Fnafko, takže jdem na to, tak pojď. Jo, jdeme. Withered Freddy. Jo, hledáme pětku, jako no. Jo, takový dobrý střed, pohoda. Dobrý rozjezd. Sandro, rozjezd. Jedničku, fakt? No, já mám ráda. Ok, tak mi necháváš ráda rezervu. Spring ty trepáč. Spring trepáč. Musíš dát vysokou. Tak dám dvojku. No, dobrý, dobrý, máš štěstí. Tak jo, tak jo. Dobře jsem tě naučil. Tak, Nightmare, popsy. Hej, dám štěžku, třeba. Okay. Máš dobrý teďka animatronik, ty brďo. Balora? Baloru, jakože, já mám osmičku. Trojku si nezaslouží určitě, takže jako, asi takhle souhlasím. Tak jo. Nightmare, Fredouš. No, dám šestku asi, ale. Okay. Jakože já Frediáka jako neprožívám to. Jasně, chápu, baby. No, tak baby dám sedmičku třeba. Já bych dal trojku, že? No, já sedmu. Tak. A? No, jakože... Jakože nechci dát na devítku, ale na trojku bych dal všechno jinýho. Souhlasím, souhlasím. Ježiš, tak to je desítka, jasná, jasná. No, asi tak. To ne, asi to tak. Ne. Ježiš, ne, tak to jsem měla snad dát tam devítku. Tak tě potrolilo to tam. No, ale...